Dámy a pánové, posloucháte ranní show na Evropě 2 v tento velký den. Dnes je pátek. Dneska je velký pátek. Doslova. Doslova. Protože dnes začíná druhé a poslední kolo prezidentské volby. A hlavně dneska tady máme finále 60 na Evropě 2 a mezi Milošem Zemanem a Karlem Schwarzenbergem. Stav je vyrovnaný 2-2, čili možná dneska v 60 ukážeme malinko lidem, kdo by mohl být prezident. No já myslím, že například já. Dobrý den. Já myslím, že pane Schwarzenbergu, já bych se do toho nepouštěl. Karle, jak se cítíte? Já vás sleduji, vás něco bolí. Mě bolí normálně za krkem, což se u starších lidí stává, to je normální. Horší by to bylo u pana Zemana, protože by potom nemohl naklánět tu hlavu lidské. Prosím vás, nechte si ty narážky, pane ministře. Konec konců dneska začínají volby a já myslím, že zítra se dozvíme, že prezidentem budu já. No, uvidíme. Tak otázka. No? Jinak pocity teda jsou nějaký bojovná nálada u obou kandidátů, ptáme se. Já myslím, že jsem dokázal, že prezidentem republiky může být jenom já. A komu se to nelíbí, tak to se nedá nic dělat. Tomu tím pádem následující léta bude trochu šloufl. Ale... Prosím vás, já myslím, že rozhodně prezidentem bych měl být já, jako odkaz Václava Havla. A myslím si, že normálně po Milošovi Zemanovi by se měl přejmenovat Lukoil. Ano, to by se mohl samozřejmě. Zemoil. Dámy a pánové, kontroverzní téma na páteční finále 60. Takže můžete mluvit oba dva na téma amnestie. Tak podívejte se, podle mého názoru je amnestie přežitkem mocnářů. To není pravda, abych řekl, to je náhodou super nástroj mocnářů. Já myslím, že žádné mocnáře zde nechceme. A já je zase chci. A chci amnestovat a utílet milosti. A já bych milosti zrušil. Já bych je nezrušil. Pánové, moment, máme tady telefon, to se nám ještě nestalo, že bys nám někdo přímo dovolal do 60. Do 60. Zatím je to teda vyrovnané, stále 2-2. Kdo rozhodne? Prosíme, volajícího, jste v éteru ranní show Evropy 2. No ne, dobrý den, já jsem Václav a chtěl bych se jasně vyjádřit k tomu, o čem se tam ti dva pánové baví. Já tvrdím, že amnestie vždy ano. Je to výraz milosrdenství a já myslím, pán Bůh buď milosrden k této zemi, jestli ten či onen bude prezidentem po tak úžasném prezidentovi, jaký tam byl doteď. Doufám. Čas vypršel! Ne, mě nechci, aby mi vypršel čas. Já nechci odejít, ne, já nechci. Vraťte mi můj hrad. Vy pláčete, Václav. Já prostě odcházím, ale přitom neublížil jsem nikomu z vás, opravdu. Tak na závěr velkého prezidentského duelu se nám dovolal současný prezident. A získal bod. Stoprocentně. Mohlo by vám to aspoň zlepšit náladu, že jste získal bod v 60. No, tak když to říkáte, aspoň nějaký bod, všichni mě pouze osočují a vy jste mi dal aspoň ten bod. Zaplať pánbo. Dámy a pánové, ve 14 hodin se dnes otvírají volební místnosti. Je to na vás. Já už mám rozhodnuto, já mám jasno.